Dobrý den, já vás všechny zdravím. Máme tady další prodej, máme tady parádní prodej stavebního pozemku v obci Dolní Bolíkov. Dolní Bolíkov se nachází mezi Dačicema a Slavonicema. Je to pozemek, který bude svoji výměru mít stanovenou až po zaměření geodetem, nicméně se jedná zhruba o 1200 m2. Ověřovali jsme na stavebním úřadě, samozřejmě se tady může stavět podle územního plánu, máme tady dobrou příjezdovou komunikaci, veškeré sítě jsou v dosahu. Je to pozemek, který je úžasný v tom, že je úplně na kraji vesnice, rohovej, to znamená, že neruší vás žádný sousedi, máte to kousíček přes loukou do lesa, na houby, na borůvky, do přírody, na procházky a příjemná dojezdová vzdálenost například do Dačic, kde samozřejmě i nemocnice a všechny ostatní věci, které potřebujete. Takže, když budete chtít, plánujete stavět, určitě mi zavolejte, přijďte se podívat na pozemek, je to teda mírně složitý pozemek, ale je super, je úžasný, je krásný. Domluvíme se, řeknu vám veškeré informace a můžete stavět. Jsme schopni pro vás zajistit i financování. Mějte se zatím. Čau.